Was Stavej. Stavej. Kluková, panenka mě chtěla klousnout. Už jsi vzala prášky? Tak to je jasný. Ty to umíš taky. Edgar. Beim Käse hört die Freundschaft auf. Du bist ein Opfer deiner... Nechej mi ten sír. Du frecher Mäuse. Jseš oběti svého okolí. Tak, Barney. Ach, herrje. Ahoj. Noch ein Interview? Co je? Zase interview. Co to je? Chci tvé schopnosti testovat na různých tekutinách, které mají různé vlastnosti. S tím přece nic nemůžeš udělat. Tak pojď, podívej se, dostaneš vzduch z tohoto kanistru. Přesvědčivé, klaplo to. Tak a teďka dostaneš tu vodu ven z toho.